Čus lidi, já jsem Steve a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tu opět z jiné minihry v Robloxu a to Zombie Rush. A o co tu půjde, tak budeme zabíjet zombíci, vám to ukážu, že tamhle jde hrouda zombíku. What? Mě to spavnulo. Hned. OK. A o co vlastně půjde? No tak půjde o to, že se mám obránit. A když umřu, tak budu zombík. Já naopak. Asi jste si všimli, že mám úplně jiný skin. A to mám šulinský skin, protože vidíte modrá barva. s kostkovatou lavou. Už mě zabili, no. Modré tělo s kostkovatou hlavou, no tak, to je prostě divný. No. Vidíte, mám jinou animaci, ale to je tady normální. Tady kouká má taky někdo modrý skin. A když zmáčknete na toto červené tlačítko, tak jste zombík. Jinak pak je tu ještě shop. Jo, můžu tady následovat tady ty zombíky. Tady vidíte hráče, teďka po ně musíte útočit. A prostě o to jde. No tak. Stůj! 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 Kde je? Už asi umřel. Tak jdu po dalším. Na, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Jinak jako zombík můžu taky umřít, když mě zastřelí. Akorát tady má... Ale pokud jste člověk, máte výhodu. Co mě zabilo? Tady má někdo asi super dobrou zbraň. A každopádně chtěl bych se předem ještě trochu omluvit za audio, protože venku je momentálně vichřice, takže pokud budou slyšet nějaký zvuky, tak se s tím nebude dát nic dělat. Pojď sem holka. Holka, pojď sem. Pojď sem, holčina, holčina, holčina. Jo, už je mrtvá. Ještě jich pět živých, to vážně, jsem umřela se jako první. Vejva 6, jak vidíte tady. Jednak tady to jsou normální zombíci, ty malí, akorát můžou být třeba zlatý, ametistový, pak nějaký šapr, to nevím, co znamená, můžete to napsat do komentářů. A to jsem říkal, a ty velký, tak to jsou hovada. Abych vám řekl, a ty taky můžou být jakýkoliv. Tady vidíte třeba ametistový hovado. A potom... Pojď sem hráči, ty do mě budeš střílet? Budeš do mě střílet? Je to vlastně naháněčka. Akorát hráč má výhody, a to v tom, že má zbraň střílecí. Teďka za ním jde taková hrouda, ty to nemůže přežít. Ne, pojď se, on ještě žije. Cože? O, tady oni to bráněj. No tak, pojďte, no, pojďte, pojďte. Kurňa. Nezabil jsem ani jednoho z nich. To není dobrý. A ta holka má hrozně málo životu. Po ty musí mít. Na tu se zaměřím. To bych mohl dát na jeden zásah. Takže, ale oni to snad nestíhají, ale já nevím, kolik jim chybí smrtí.
Zřejmě chybilo asi málo, protože odstartovali. A, holka, holka. Pojď sem. Ona si je tam nahnala v pohodě. Úplně v pohodě. A ta holka bude mrtvá. No, tak nebude, protože já jsem spadl. No. Já už bych chtěl hrát za člověka. Pojď sem. Ne. Mě zabil zase. Ale kolik mám životu? Má strašně málo. On má strašně málo. To dorazí. To musí, ten musí být mrtvej. Jinak po chvíli, tak začnete se regenerovat. Ale až po chvíli, ne hned. Někdo se mě přidal jako přátelé, ale já to dělat nebudu. A já kvůli němu nemůžu vyskočit, což mi pěkně vadí. A tam ty dva nahoře jsou poslední. Vidíte, že mám level 29, takže mám něco málo nahráno. A pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ne, tak jo, já nestih zabít. Tamten má méně života. Doufám, že mě to tam nahoře, ale zbývají dva fakt, musím po nich. Ale pojďte, pojďte, teďka jdu na vás. Ne! Ne! Kurňa. Eva mě snad nestíhají zabít. Mají 10 sekund. Snad konečně bude nová hra. 3, 2, 1. Jo. Konec hry. Skvělé. OK. Už se načítá mapa. Takže momentálně mám nějaký jump boost a toto je moje zbraň. Počkat, 53 zombíku máme zabít, to je hrozně moc. A teďka zase nevím, ale kolik nás ještě zbývá, takže jo, tamhle už je zombík. Takže můžu tady říkat, proč mi nepomůžou ty lidi, ale když tu žádný nejsou. No, tak nějak to může dopadat. No, ale už mě nahání zombík. A už dva. Tak běž chvíli. Tak, ne, musím skočit dolů. Tak, půjdu sem nahoru, protože tady se... Tak ne, tak to tak nebude. Nemají... Ne. Ne, tady je kout. Cože, tolik to... Mě obklíčili. A já měl ještě to kladivo vlastně. Ježišmarja. Jsem zkazil. Tady vidíte tabulku, který hráč... Jak se hráči dokázali dostat na této mapě nejdál. Takže ten první měl 650 waveku. Teďka je teprve druhá waveka, takže já jsem umřel v té první. Což je dobrý. A už jdeme hrát za zombíka. Takže tady někdo je, typuju. Tak není. Oni jsou určitě tam nahoře, to je mi jasný. Vat. Co to má být? Oni jsou asi nějaký buglí. Halo? Halo? A každopádně tamhle nahoře je. Jak se tam mám dostat? Jo, tamhle tudy. Tak a jdu si pro tebe.
Jau? Někdo následuje? Tady hráč. A pojď! A pojď! No! A! A! A já tě umlátím válečkem. Dobrý. Jedno jsem umlátil. Cože tolik... Jo, tak tady... Oni všichni zombici jsou tamhle dole. Nechtěl by někdo se skočit dolů? Co? Kde to jsem? Jo, možná stačí vejít schody. O. Kde jsem? Až těch 7 přežilo. Ok. Tady nejsou. Oni jsou na protějším balkónu. Takže čas jít je nám. Takže pojď. Pojď, kolik má kurňa? Jo, on byl mrtvej, aha. Co se říkal, jak musí mít málo životu a on byl mrtvej. Jau. Hej, tak počkejte, no tak to ne. Tak to ne, já si jdu pro vás nahoru. Já si jdu pro vás nahoru. Ej. Tak jdeme. Cože to má, ten má co za zbraň? A! Na! A! Ja! A. No tak. Běž! Ne! Čtvrtá vejva, no. Oka. Já už bych chtěl, aby oni byli prostě všichni mrtví, aby už někdo nebyl naživu. Aspoň tohle jednoho zabijem. Tak pojď, jo, pojď tam nahoru. Ne, jo, ano, přesně tak. A na ženě na to. Doufám, že to jde, ta hrouda. No tady je všech těch 5, no. No jo, no jo, no jo, no jo. Tady je úplně všech 5. Mě z toho šibne. A tenhle má málo. Ten horký ninja. Kde tu zase jsem? Jo, už to vím. Vezmem to tudy. Teďka musíte tudyma. Ne, zombíci úplně blbě. Dobře, dobře, teďka jich je tu hodně a jdeme je zabít. Jdeme je zlikvidovat. A, ha, ne. Kurňa, oni mají málo života. Kurňa, ty mají hrozně málo. Až tady na toho modrýho. Musím je dát. Musím. Prostě musím. Tak, jdu sem. Je mi to úplně jedno, když mě zabijou. A, jo, jeden mrtvej. O, ten má dobrý meč. Dobře. Dal kill. Pojď do něj, jo. Už je poslední, kde je? Tady je. Někde dole. O, tak ten to snad nedává. Jo, zabili ho. Jde se na další hru. Už se vybrala mapa a už se načítá. A už jsem na mapě. Vidíte, že já jsem si nevšiml, že mám lepší zbraň. A to takovouhle sekeru. Jo, medvídek. Želatinové jméno. Dal bych si popravdě. Počkat, on je to tekutý. Lad. Jo, už tady jsou. Už jsou tady zombíci. No, most.
Jdu po mostě. Do zombice. Kurňa, já bych potřeboval se dostat na nějaký místo, kam se zombíci blbě dostávají. Ho? Tak, dobře, teďka jsem jim dal. Tady jsou, tady vidím. Tady jde po mně nějakej. Oni to nebudou umět. Doufám vylíst. Takže teďka jsem se tu dobře zakempil. Dobrý, to je... Cože? Jak to, že se sem dostal? Jak to? Jak to? Běž! Běž! Ne, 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 tady jsou zombíci. Tady je hodně zombíků. Za mnou je jich nejvíc. OK. Dobrý, další zombík. No. Ježišmarja, kolik jich kurňa je? No tak, jsou tam hlavně kostlivci. To jsem taky zapomněl říct, že jsou to ještě kostlivci a zombíci, ty vano. Hlavně ty zombíci. Jinak by se to nemenovalo raše zombíků, že? Tak, no, už tam zase jdou. Tak, teď si na vás počkám. Teď se střílel jsem je. Ne, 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 ne. Kurňa, za mnou je... Proč se zastavil? Tak, blbí zombíci. Tak, už vás nechci ani vidět. Tak, jdu za nějakým hráčem. Hej, to je celkem dobrý nápad, ale jít na to lízátko. Protože tam by se za mnou logicky nemuseli dostat. No. Takže já půjdu za ním. Tak. Tak. Sem se nebudou moc dostat. Cože? Jak to, že stejně se sem dostanou? Stejně. Stejně. Stejně se tam dostanou. Tamhle jich je, tady jich je hodně. Mhm. Někdo bude mít 30. level. Ano, přesně tak. Ne, nedostanete se sem. I kdybyste chtěli, se sem nedostanete. Ha. Tak, tady to je fuj. Jsem se tu dobře zakempil a teď se mnou nikdo nedostane. Takže fuj. No tak, kde ještě? Ametyst, no jasně. Tady je mrtvej, zombíci, no, tamhle jsou zombíci, no tak je. Já si zapnu zvuky, abych slyšel, když je zasáhnu. To je moc, to je moc. To je moc. To je moc. To je emeraldový, ale ten by to nikom nemám. Jo, emeraldový hovodu, to si nebude dobře zasahovat. Ještě to asi trochu stěším. To je akorát. Jo, někdo se snaží dostat za mnou. A ne, nedostal. Ej, hovado. No, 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 no. Utočím na hovado. Když to jakoby lupne, tak zasáhnu. Mám 30,5 levelu. Takže jsem spokojený, jak dlouho natáčím, už 20 minut, to je dost. A mě to... Cože? Ne, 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 je, ne, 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 31. level, se tam za mnou se tam dostali. Ne, ne, proč se to zastavil? 35% životu. Ne! První
povedená hra. Jsem spokojen. Jsem naprosto spokojen. Ještě jsem zapomněl říct, že toto video vyjde o jeden den později, než mělo, protože jsem neměl čas. A musí vyjít až dneska. Takže jdeme po tomhle hráčovi, který mě zabil. Tak. A ten skleton by ho mohl dát, protože nic lepšího už tam nemůže být, protože třeba skletoní hovado tam nemůže být, leda tak zombí hovado. Takže, pardon. Rád bych našel nějakého kempera. Jo, tam jsem přesně byl. A za ním, jo, on už je mrtvej. Aha, pojď. Jo, nezasah. Pojď sem. No tak. No, pojď sem. Kurňa. To musím zabít. Počka, do nich je ještě 5 těch hráčů. To vážně. Tak už jen 4. To really. Těch je strašně moc. Tak to ne. Pojďte sem, hráči. Mně se to ani trošku nelíbí. Pojď ho. Až třetinu života. To nemůžeš přežít. Nemůžeš, ti říkám. Nemůžeš. Žiju jen 4. Tady má někdo úplný minimum života, takže jdu po něm. Dal jsem mu dobrý. What? Tam někdo je. Jo! Přesně tak, někdo tady je. Pojď sem! Jo! Zasáhl jsem ho. Je mrtvej. Ještě jeden. Tamhle. Na čtvrtku života. A už je mrtvej. Už jsme se zase propadli. No nic. OK, dáme si úplně poslední hru. A už budu muset končit, jelikož už je to 23 minut. A nemyslím si, že to bude na chvilku, takže tipuju, že to bude na delší dobu. Každopádně, když uvidím, že to s těma killama nezvládáme, tak ono je chytrý, aby se všichni hráči drželi na jednom místě, ale to jsou NPCčka, A přesně tyhle lidi, co jdou mezi zombíky, přesně umřou, no. Au. Je, yeah, hovado, emerald, stříbrný hovado. No jasně, ještě to rubínový hovado, normální hovado, další hovado, tady je hrozně moc hovat teďka. Ne, jak to, že můžou skákat ty zombíci za mnou, jak to? Já potřebuji najít nějaké lidi. Já to nezvládám sám. A sám nejsem. Tady je někdo. Zkusím se juknout. Ne. Běž. Ten jsou zakempený. Pomozte mi. Je tu moc zombiků. Ne. Ach jo. Ježiš. Tady je emeraldový zombík. Jo.
Jaký salta? O, ten je na pokraje smrti. O, ne, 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 ne. Stříbrný hovado. No tak. Do nich, do těch zombíků. Tak. Musíme se tu zakempit. A tady se spavnují zrovna zombíci, takže to není úplně nejlepší. Ok, tady se zakempíme. Já musím, nemusím pro žádný zombíky. My se tady spavnují, ne? Počkat, to už jsme jen 4? Ne. Na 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 ne, ne, to je hráč. Tenhle hráč. Hráč. Hráč s mečem. Hráč s mečem. Dobrý, je mrtvej. Okej, okej, okej. A! Zlatý hovado. V úložišti je málo místa. Ok, no. Takže vidíte, že já fakt už budu muset končit. To stíhám zabít, tohle taky. Ten nestíhá. Ne, tak stíhá. Ne, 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 tak zpátečka, zpátečka. Zpátečka, zpátečka, zpátečka. Zpátečka, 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 zpátečka. Musím se tu na chvilku zakempit a vydržet. OK, tak už jsem zpátky. Koukám, že oni zatím někam zdrhli. Takže jdu pro ně. Je, je. Tady. Oni jdou pro zombíky, tak já jdu taky pro zombíky. Aha, tak to je zrovna hráč. Sesekal, dal mi 2 rány, už mám jen 21 životů. Není už ten hráč na živu, dobrý není. To je v pohodě. A v úložišti málo místa už nebude. Vám říkám. OK. Takže tu jim udělá trošičku bordel. Takže zombíci za mnou. Haha. A teďka bude konec této hry. Ne, tam je hráč. Pojďte, pojďte, zombíci, pojďte, no. Tak, přesně tak. Pomoc, pomoc, hodně zombíci, musíte mi pomoct. Koukám, že mám 32. level. Tam ti zombíku, jak se mi přilékal. Oh, tak to je jiná farma. Jsme tuhle vejvku nestíhali, tak to stihnem snad. Snad to stihnem zabít. Okej. Okay. A oni zabijou asi nás, ty zombíci. Okej, okay, okej. Okay. Nestíhám. Nestíháme. Nestíháme. 3, 2, 1. O, nula. Hra skončila. Okej. Okay. Myslím, že pro toto video by to mohlo být všechno. Tato hra je od Bacon Studia, od Slaninového studia, přesně tak. A myslím, že to může být všechno. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, nějaký hezký komentář či odběr. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Samozřejmě 3 lajky. A zatím čus.